ke Kameňáku číslo 3. Dobré. Taky si ho vybrala, našla paní zpěvačka Eva Pilarová. A já jsem jim prozradil, že v září budeme mít společný trojkoncert. Teda není to trojkoncert, ale je to koncert, kdy tam budeme všichni my tři. Takže dámy a pánové, Hynek Tom! Dobrý večer, děkuji moc. Zpívat tu nejrychlejší pecku, která tady je. Ještě rychlejší než Montyho Čardáš. Tak se předtím trošku pomodlím. A jenom tak ve zkratce. A uvidíme, jak to dopadne. Ještě mi palce. Otče náš, Bože náš, k nám jen zůdy zdříš. Otče náš, Bože náš. Já jsem plátek dokonalý, tak si se vám nelíbí, jen mi do šípy monaly, jak se točí, nemiluju tebe. Nejsem Milarka, ani Holterová, ani Špinarka. Zašpělý doma není doma. Zavoláme na dědečka, ten má ruky kladivo, kladí. Už to ladí. Už mě oklamává, to se občas stává. Už mě oklamává. Stává,